Teďka máme pro vás připravené takové malé překvapení. Když kluci o prázdninách stále něco se cvičovali, tak se cvičili takovou píseň, kterou jsem původně, když jsem ji slyšel, chtěl nazvat všechno, je to v prdeli, ale nakonec jsme ji přejmenovali na Krize. Je taková optimistická, ale je to krize středního věku, je to pro všechny ty, kterým se už ohnul prezervativ. Takže pojďme. Cítím ji, jak přichází. Mrcha jedna šedivá. Divný puch ji provází. Často kolem kroužívá. Proč mě baví rychlé vozy? Proč mě berou mladé kozy? Proč? Joho, proč? Proč mě hříva z hlavy padá? Třesou se mi ruce a bolejí mě záda. Proč? Joho, proč? Protože krize! Skurvená krize! Sedího věku a co s tím nadělám? Nadělám, nadělám. Tak co? Už vyčmuchala moji skrýš. Převlek i obarvený zbytek vlasů. Slyším i funět stále blíž. Začátek druhýho poločasu. Proč na mě psi zuby cení? Proč ženy mé konta plení? Proč? Jo, proč? Proč se bývalo dost lehčí? Proč se z chlastu dva dny léčí? Proč? Jo, proč? Protože krize! Kurvená krize! Sedí ho? Tak to s tím nadělám. Nadělám. Tak co s tím udělám? Krize! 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 Krize!